Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Šlachta. Dobrý večer, pane Šlachto, jsou u vás teďko plný noviny. To máme dost. Já vím, že nemáte radost a asi celkově myslím, že nejste v tuhle fázi zrovna šťastný, ale měli bychom si říct asi, kdyby to náhodou někdo nevěděl, vy teď končíte v podstatě. Jako, vy jste byl, jak se to řekne správně? Ředitel. Ředitel útvaru pro odhalování organizovaného zločinu. Já jsem vám přinesl takovou, ono to už bude potom zakázané skoro, jo? Tak pojďte, jako, takže tam máte naše tričko. No, já si to vezmu jako... Manželka bude mít nejrůz, já si myslím, že bude. Ne, já si to vezmu jako vzpomínku na šlachtovské období. Ale, no tak máme tady, nebo měli jsme tady kvůli tomu vašemu útvaru pozdvižení, nicméně ten útvar udělal spoustu kauz v poslední době a mě zaujalo, vy jste teďko, je to pár dní měl mluvit před tím výborem v parlamentu, že jo? Kde se shodli, že teda mluvit nebudete, a to všechny strany, nebo vlastně v rámci hlasování. A já jsem si vzpomněl, to je úplně stejná věc, která se stala před 10 lety s Karlem Randákem, kdy tam taky šel, taky mu tam nedovolili mluvit, taky se dělala reorganizace a při té reorganizaci vyletěl ten Karel Randák. Nezdá se vám to legrační, že to je po 10 letech kopie, jak si, když to vezmeme jenom schematicky? Tak mě úplně... To legrační nepřipadá, protože se to týká mé osoby, takže určitě no. Takže určitě nelegrační, ale já si myslím, že ten velký, nebo ten minulý týden byl pro mě velký zážitek teda, se to zúčastnit. A vidět to? A slyšet to, jako velký zážitek, takže já si odnáším do civilu fakt velký zážitek. A poznání. A i poznání. No, ale vy máte tu výhodu, vy jste vázaný mlčenlivostí, že jo? To znamená, no, to vy nesmíte... spíš nevýhoda. No, tak na tom to stojí trošku. Mm-hmm. Ale vy nesmíte mluvit o ničem, s čím jste se jaksi setkal nebo poznal v rámci své profese. Ale pozdravit můžete nebo takovéhle věci? To záleží na výkladu potom. Jako koho pozdravíte to? Jo. Vás můžu. No ne, ale proč jako? Tak je vlastně, já mám mlčenlivost po to, až skončím ve funkci. Samozřejmě to byl i ten důvod, proč jsme šli do té sněmovny. Aha. Že jsme si řekli, že teda, že když už budeme končit, že to je jediná možná možnost, kde to můžeme přednést a ty naše boli. A bohužel to dopadlo tak, že já jsem si myslel, že když někomu řeknete, že chce něco slyšet, tak on to chce slyšet, ale on to nechce slyšet. Takže jsme vlastně, že jsme nechtěli slyšet. Ne, ale tak já vlastně vůbec... Tak já už nevím, jakoby... Ne, tak... ale já vůbec nechápu, že někdo to nechce slyšet, když kvůli tomu se všichni hádají a říkají, jestli to je možný, není možný a jak, o co no, ale jde. Oni neví, o čem se hádají, protože my jsme ani jsem tam nesměl promluvit. Takže oni se pokračují ve své hádce, ale o čem jí přesně vedou, nevědí, protože vy jste nic prozradit nemohli. No, ale víte co, podívejte, já vám tady budu říkat něco, když budu vyloženě lhát, začněte řvát. Detektivové ÚOOZ zatkli bývalého policistu Igora Gáborika, detektiva protikorupční policie, Radka Holuba a jednoho muže z celní správy. Další den prohledala policie kanceláře vlivné městské státní zástupkyně Dagmar Máchové. Tak to je bývalý policista, detektiv protikorupční policie a státní zástupkyně. To je hnůj, co? To je hnůj. To je... Alenka Bredáčová... Podle mě to spustilo tu organizaci správnou. Podle mě taky. No, ale tak máme stejně. Má to stejně. Lenka Bredáčová k tomu řekla nejvyšší státní zástupkyně, vrchní, že šlo... Vrchní státní zástupkyně. Vrchní státní, no dobře, tak nebuďte puntíčkáři, ale... Já jsem lajk, rozumíte? No. Že šlo o razy, která byla namířena proti nejrozsáhlejšímu obchodu s informacemi z vyšetřování závažných policejních kauz, řekla. Krátce potom začala reorganizace. Tam je 400 kauz. A teďko je zajímavá věc. Nevím, jestli jste si toho všimnul. Všichni politici nebo poslanci a tak říkali, že to máte si stěžovat GIBSu. To je ta generální inspekce bezpečnostních sborů. Nevím, proč jste tam nešli. Já vím, proč. Co máte za tip? Já jsem jim to chtěl vysvětlit ten minulý týden.
proč jsem tam nešel. No já vám můžu říct potom, co já tady mám. A já mám všechno z veřejných zdrojů. Ale ne ode mě. Od vás nemám nic. Aby na mě nečekali. Tak já jsem vás viděl poprvé životě před minutou. No hele, jestli by vás sebrali, oni jsou schopni mě vzít s váma. A to zase bychom měli o čem kecat. No nedáme se, to se odvoláme. Jo, jo. No. Nevím kam, ale úplně. Ne. Putinovi asi. Moji jsou s ním kamarádi. Hele, to jste si všim, prezident Knejřiv, že je proti tomu spojování, že monopol nikdy není dobrý, že monopol není v pořádku, to řekl prezident. Za 14 dní už řekl, že reorganizace jako jde a tak dále. A ještě podpořil toho hejtmana, který je namočený tam v té kauze Vidkun. To je hrozný název, taň Vidkun, on to zní nebezpečně. No, tam stačí malý přeřek a jste bezprostřední. Jakoby ono, když ty média potom sledujete samozřejmě, tak je to docela složitý a jo. Potom ty lidi uklidňovat a říkat si, ne, jedeme, šlapeme, děláme to dobře. Já jsem si myslel po té poslední realizaci, že nás budou nosit na rukou a řeknou, jste dobrý. Ty vole, dobrý, jo. Dávejte pozor, ale všim jste si, že vám říkali, že si máte stěžovat gipsu, vy jste chtěl vysvětlit, proč ne, já vám můžu pomoct tady tím, co jsem si našel v novinách. Já už se toho bojím. Nebojte se toho, protože tohle to řekla vrchní státní zástupkyně. Ne, ale že právě se bojím, že proč si to nepřečetli ti, kteří řekli, že mám jinak gips. Ty nečtou. A jo. Oni čtou tak pomalu, že to nemá cenu. Gips dostal v posledních 3 letech 33 podnětů k prošetření úniku informací z elitní protikorupční policie. Pozor, aby jsme to vysvětlili. Vy jste jedna policie, pak ještě jedna policie, že jo? Ne, policie je jedna, ale v té policii jsou 2 útvary. Útvary. A teď se dají dohromady. Teď říkají, že jakoby když to, takže se to tak a ono se to tak bude jakoby spojovat. No a těch 33 podnětů bylo na ten druhý útvar. Dostali za 3 roky 33 podnětů. Šlo o seriózní a podložená oznámení, podaná některými detektivy z jednotky nebo dalšími policisty. To znamená z jednotky přímo z té jednotky. GIPS nedokázala rozkrýt a vyšetřit ani jeden podnět z 33 za 3 roky. A ve více než polovině, to znamená, to máme 16 pade. 16 a půl. Nezahájila ani práci. To je ta odpověď. No já se vás na nic neptám. Vy tady mlčte, to je váš úkol teďko. No. Na sebe, jo. A teďko mám. Vy máte tam toho pana, to je ředitel Laube, nebo jak se jmenuje, že jo? Který je náměstek prezidenta policie. Ten náměstek policie vypadá jako službu kriminální policie a vyšetřování, ale mlčím už. Teď buďte ticho, teď byste si mohli dát pěkný malé rele. No a on třeba vysvětluje, proč se s váma o tom neradil, o té reorganizaci, což normálnímu člověku přijde trošku divný, když vám to budou reorganizovat, vy jste tam šéf. A on říká, taková reforma není na debatu desítek podřízených. A my se prostě rozhodli udělat jen s odborníky tady na prezidiu. Znamená, vy jste sice ředitel, ale on nebude to řešit s desítkama podřízených. Přitom on je údajně puntíčkář. Ale tohle vzal tak jako švihem, ne? No a to je to, proč jste přišel na tu hénu, jsem přišel a řekl jsem dost. A končím. A to jsem myslel, že pro ten stát budu pracovat hodně dlouho. No, já dokonce myslím, že jste pro ten stát pracoval příkladně teda. Já, nejenom já si myslím, že zejména i ti lidi, kteří tam pracovali a myslím si, že host, který tady byl poprvé a říkal ohledně natáčení, když natáčel Kmota, nebo to natáčel, v tom žijete, když v tom žijete, já jsem v tom žil 8,5-9 let, skoro jsem v tom žil a ten život je to o stínech a je to o tom, že pořád jenom čekáte, ale můžete bojovat s mafií, můžete bojovat s protivníkama, ale už nemůžete bojovat úplně proti všem. A jak úplně proti všem bojujete, tak já jsem to vždycky říkal, víte, to je jako ten zajíc na tom poli a ono už těch myslivců bylo moc a pak ta kula dojde mezi ty lopatky a mezi ty ouška a jste. A vy jste dokonce tady bydlel na ubytovně nebo co? No, na ubytovně, úplně se přímo. No. Protože jste furt pracoval. Tak ono to musíte tak dělat, když chcete mít výsledky, aby ty lidi měli výsledky, ale ty lidi to hrozně bavilo. Ty lidi jsou fantastiční. No ty jsou fantastiční, ale to je čím dál smutnější, když mi to říkáte v téhle situaci. Proto mě není úplně dobře, no. Proto to uvidíme, chápu. Co bude
pátek. Ale víte co, já z toho mám pocit, když to trošku přeženu, že to je taková druhá amnestie. Jedna byla to, co dal Klaus. No ne, tak přece 400 kaus, pokud se tam vymění určitý procent, to je na pracovníků, tak to přece má dopad na ty živý kauzy, to přece není možné. Já to říkám, že samozřejmě a zejména, jak ty lidi, jakým způsobem budou fungovat, je důležité, jasně, že jo. Tak jakoby, když vás to tady nebude bavit, tak jak to bude vypadat? No. No, tak jsou tak. No, tak, jak na vnitru nebo kde, no. No ne, ale... Ne, ale počkejte, oni si musí myslet, že jsme debilní, když z ničeho nic řeknou najednou, bude reorganizace a bude za měsíc. O státních zástupcích potom se mluví asi 3 roky, ten nový zákon o státním zastupitelství. Tak já, když jsem se dozvěděl, já jsem myslel, že to je prdel, jako jo, taky. No, já taky. No, já taky. No. A teď pojďte... A ona to prdel je, ale my jsme v ní. No, ale teď... Hrozně důležitý, jak do to jakoby podporuje, nepodporuje, že podporuje to třeba Unie obhájců to podporuje. Ano, to jsem zahlíd, no. Jako tu reorganizaci, tu reorganizaci, což bych se úplně k tomu nechtěl vyjadřovat, nebo je to no, až po 22. hodině by to bylo, takže by to asi nebylo úplně dobře. A kdo je proti, státní zástupci, NFOPK a jakoby další ty orgány, tak já si myslím, že už na tom je vidět, že to úplně není dobře. Pak mluvili o tom vždycky, s kterým politikem jste a nebo nejste. Žádným. Ale já si myslím, že oni nějak nejsou zvyklí na to, že jsou lidi, kteří chtějí mít kredit, takže ty nemusí být s nikým. No, oni někteří jakoby už to dělají schválně a už jakoby pořád, protože potřebují s těma médiama, máte své zkušenosti a oni vás do toho šťouchají, aby na vás pořád aspoň něco měli. S Albáncem a albánskou mafií jsem měl fungovat, proti jsem měl fungovat. To už bylo tolik, že možná ještě pedofil jsem nebyl, tak to možná... Tak to je volný zatím, to ještě... ale tam jsem koukal, že zase se rozčílil teďko, myslím, ten šéf toho výboru za sociální demokraty, že jste o něm řekl, že na něj máte složku a vy jste v novinách, co jsem čet, vysvětloval, že jste řekl, co máte ve složce. Já jsem uměl tu složku stačenou pod. A tak jsem mu mnoho uměl zaklaplu, aby do ní nikdo nehrál. A on, jako jsme se bavili a nebavili jsme se, co mám ve složce a říkám, tady mám složku a... Je to složka, která... A najednou z toho dneska čtu noviny zase na záchodě, z toho otevřu a říkám, zase na mě někdo podal trestní oznámení, zase, že jsem měl říct, že na něho mám složku. Že na něho. Na něho no, mám složku. No. Já jakoby nemám na každého složku, to ne. Ale víte co, tam je problém s tou jejich chápavostí, protože oni jsou měli hodně vzadu. A člověk má takový pocit, že mluví s někým, kdo jako je v elementárním chápání jaksi dostatečný a není. Takže on jemu straší v hlavě možná nějaká hrůza a ta vede k tomu, že jste mu řekl, že na něj máte složku. Jo, takhle se nebude. Počkáme v pátek, to bude prvního, už nebudu policista ještě 2 dny. Ale vy jste jediný člověk v téhle zemi, který může vědět, jestli jim to stojí za to. Hrozně se ptáme s těma lidma. Proč to bylo takovým způsobem vstoupený, proč se do toho vstoupilo takovým způsobem a máme k tomu samozřejmě svý proč to bylo, svý vysvětlení a já doufám, že jim to stálo za to. Doufám, že jim to stálo za to, protože pokud to organizaci dělají, tak by se měli zpovídat občanům hlavně, protože to je nejdůležitější a my, když jsme přisahali a přisahali jsme policisté, tak my nepřisaháme politické straně, my nepřisaháme nikomu, ale přisahali jsme občanům a přisahali jsme státu a to je pro mě to nejdůležitější. Oni taky, ale. Oni dělají poslanecký slib ve sněmovně taky lidem, ne politickým stranám. Ale my občané, my jsme to policisté vnajímali tak, že já jsem po 25 letech končím, postřelený jsem byl, fungoval jsem noci, fungoval jsem a za 15 minut jsem byl vymletej z policejního prezidia a jenom jsem balil. To je to český, že každý je nahraditelný, tenhle žvást, tak. Který říkají vždycky ty, co jsou úplně k ničemu a nemá cenu je nahrazovat. Ale tak mi dovolte, abych vám moc a moc poděkoval. Já moc děkuju. Robert Šlachta! To já, to UOZ.
Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi po prázdninách a přeji vám krásné léto. This love is forever. I will love you 'cause I know there is no any better. And I am glad that you've taken me into the many different places. In my head, you have opened really beautiful spaces. Shall I